Já mám fakt štěstí na lidi kolem sebe, mám štěstí na učitele, mám úžasný učitele, kteří mě předávají fakt velký moudrosti a za to jsem vděčný asi fakt bych řekl každý den. A táta je jeden z nich, takže v 6-7 letech prostě mě posadil takhle, cvičil se mnou ty základní pozice, o kterých jsem před chvílí mluvil a do toho mě položil na zem potom a řekl, hele, teď si zavři oči, dýchej nosem jenom do břicha a představuj si, jak se vlní obilí a jak se uklidňuješ. A vlastně mě učil pracovat i s tou myslí a uklidňovat tu mysl. A dal mě nahlídnout k těm pocitům, který tady ty aktivity přináší už v útlém dětství. A já si vzpomínám, že od té doby to se mnou jde. A od té doby, když jsem se dostal do nějaký jako náročnější situace, tak jsem úplně přirozeně po tomhletom sáhl a ono mě to zase vytáhlo. Jo, z té bažiny nebo prostě z těch problémů, z té náročné situace a pomohlo mi to zase najít ten vnitřní klid a potom jednat. A ze zkušenosti víme, že v tom klidu se jedná lépe a vidíme víc příležitostí a víc souvislostí a stojí nás to méně peněz, méně času a méně energie dostat se dál.